Ženy moje, já bych vám to nejradši udělal sám, tu opravu. Protože i já si tvořím k věcem citový vztah, to není úplně někdy nejlepší, ale tvořím, takže to většinou nosím prostě do roztrhání, dokud to drží pohromadě. Takže abyť si zase kabelku trošku měla v kondici, tak si vyber jednu tady z těch barev, je jich asi 20 nebo 21, asi se netrefíme úplně do každého odstínu, ale v závěru ono tady je černý a ohnědý v Čechách. A k tomu dostaneš sadu brusných papírů, různý zrnitosti, takovou nanášecí tyčku a kostičku, aby se ti to dobře brousilo. A té barvy je 50 ml, takže to je na několik kabelek, takže pokud máš nějakou kamarádku, který se to loupe taky, tak jí tu barvu potom postupně musí dělat kreativní večer nějakého vínečka. Jo? Takže jdem se na to pustit, není to nic složitýho a výsledkem je mít normální nabarvenou hranu nebo loupanou a ne úplně profi. Jo? No a zatím si můžeš to, co je oloupaný, prostě odrbat, nějakým nožíkem si klidně jako pomož tím odříznout, vem to klidně jako kousek toho, co drží a jdem na to. První, co uděláme, že se zbavíme těch volných částí. Takže odtrhneme. Takže všechno to volné, co tam je, tak dáme pryč. Pokud by to nešlo, můžeme si pomoct trochu nožem. Tak. Já jsem to teda odříznul, protože nemám nic takového, že by se to loupalo. Tak, jdem dál. Vezmeme ten nejhrubší směrek. V mém případě je to teďka zelený, u tebe to může být trošku něco jiného. A pořádně začistit. Na té hraně kůže nesmí zůstat žádný zbytky té barvy, protože ta barva se potřebuje dovnitř zapít. Jo? Jinak ty barvy jsou dělané i na koženku, tam bude akorát potřeba možná víc vrstev, protože se to bude víc pět. A na všechny druhy kůží, na jablečný kůže, prostě jde s tím udělat v podstatě všechno. Jo, takže zabrousit. A můžeme mít na první vrstvu té barvy. Já jsem na schvál zvolil trošku světlejší odstín, aby to bylo vidět, jak to vypadá. Tak tu barvu můžeš nanést na tu špejli, kterou jsem tam přibalil, nebo můžeš použít nějakou jehlu, jestli máš šídlo je úplně ideální. A na tu barvu, na tu hranu, to opatrně takhle naneseš postupně. No, dávej akorát pozor, aby si tu barvu nechtěně někam nekápla, nebo i nebylo moc, aby to z té hrany steklo na plochu toho výrobku. Tak, hezky rovnoměrně. Jo, první vrstva úplně bohatě takhle stačí. Necháš to zaschnout. Ideální je jako do druhého dne. Jo. Nedávat to na topení, protože pokud máš tu kabelku koženou, tak samozřejmě sálavý teplo tomu nedělá dobře, takže nechat to normálně při pokojové teplotě zavadnout. V podstatě za hodinku se na to dá šáhnout, ale pokračovat na tom až tak za 3 hodinky ideálně, aby ta barva pořádně vytvrdla. No, tu tyčku si otři. Budeš ji ještě potřebovat. Když ti to pak bude zasychat, tak se snaž ten výrobek nebo tu hranu, kterou barvíš, se jí držet jako takhle v této poloze. Nedávat to nějak takhle, aby to ta barva mohla stejkat, nebo takhle, aby zase stejkala k této hraně dolů, nebo opačně, to je jedno. Prostě snažit se to dát hezky. Ideálně takhle. Jo, i takhle si můžeš pomoct. Tak, po zaschnutí tam můžou vzniknout takový drobný puchejřky. To je dáno tím, že ta barva se vpěla dovnitř do té kůže
vlastně pustila ven vzduch, takže to je v pořádku a vidí, že to je takový teďka hrubší, takže použijeme zase ten smirek, můžeš vzít už trošku jemnější, aby se ti to dobře dělalo, vezmeš tu dřevěnou kostičku, přeložíš, aby ta hrana byla hezky rovná, aby tam nebyly žádný boule od toho, jak to brusíme prstem a přebrousit dle potřeby. Ona si tak může řekne sama, kde potřebuje ještě zbrousit víc, kde míň a udělat z toho prostě jako hladší povrch, ale budeme dávat stejně ještě určitě jednu vrstvu, možná dvě, dle potřeby. No, vypadá to dobře, můžeme jít na další vrstvu. No, takže druhá vrstva zaschla, už je zase trošku hladší, než byla ta první. A když tam dáš hodně barvy, tak se může stát, že ta hrana bude v řezu mít takovou prdelku. Bude to vypadat asi takhle. Takhle ta barva a ono to udělá takovou prdelku. To je vlastně díky té viskozitě té barvy. No, takže cílem je ji tam nemít, ale když ti tam nevadí, tak tam může zůstat. Jo, takže vlastně my musíme teďka tady tu část odbrousit, aby nám zůstalo to hladký. No. Ale většinou se to děje jenom, když ta hrana je jako hranatá. Často na těch výrobkách ta hrana bývá totiž takhle nahoře zakulacená, takže tam se to dít nebude. Bude se to dít na té hraně, když bude takováhle. Tak tam to udělá ten bobeček takovýhle. No. Takže můžeme se vzít ten brusný papír, ten, co jsme používali, klidně a znovu obrousit. No, jestli ta hrana je trochu kulatá, tak prostě s tím trošku jezdit, kopírovat ten tvar, aby se zachovalo to původní. A už to bude jako hodně dobrý, tak to poznáš podle toho, že vlastně ta barva při tom broušení trošku zesvětlá. A ty místa, které ještě obroušený nejsou, tak zůstanou tmavý. Takže tím krásně poznáš, jestli ještě máš brousit nebo ne. No, už je krásně hladionká, pár míst tam ještě jako je prohlubní. U těch starších výroků se prostě tomu jako asi úplně nevyhneš, nebude to úplně dokonalý, ale rozhodně to nebude vypadat tak jako předtím. No a teď už záleží na tobě, jestli jsi spokojená nebo ne. Jestli ještě nejsi spokojená, tak dáme ještě jednu vrstvu. Když bys to měl třeba na nějakým takovým jako menším výrobku, že to je nějaká peněženka nebo něco, doporučuji to udělat od rohu do rohu, aby ta jedna celá strana byla jednobarevná. Jo, tady vidíš prostě jako nějaký ten rozdíl. A dá se to udělat klidně v té poslední vrstvě, pokud tam ta funguje. Ta barva by měla vlastně přilnout na všechny různé typy těch barev, které se používají. Takže se toho vůbec nebát. A můžeš dát i tu jednu poslední vrstvu přes tu stávající barvu. No, tu poslední vrstvu se snažit už fakt udělat hezky hodně rovnoměrnou. Protože když se povede hodně dobře, tak pak už nemusíš ani brousit. Ona zůstane ta barva taková jako trochu lesklejší. A jinak se dá ještě obrousit a bude to mít takový hezký saténový vzhled. No. Jo, takže ta poslední vrstva už po zasnutí vypadá
bych řekl poměrně hodně slušně, takže není potřeba s tím už cokoliv dělat. Kdyby si byla jako hodně velký masochista, tak ještě jednou obrousit a další vrstvu. Jo. Tak, teď to má takovejhle saténový vzhled. Kdyby to chtěla mít trošku matnější, tak to přebrousit tím nejjemnějším smirkem, jenom jemně. No a to stačí, to je hotový. Takže zase ti kabelka bude pár let sloužit. Tak jestli se ti to líbilo a jestli jsi spokojená, tak o nás hezky mluv, to nám stačí. Měj se, užívej a třeba se někdy potkáme. Čau.